tolerance. V tom dějinném konfliktu vědy s církví vidím jedinou cestu nestrácet zbožnost v stálem úsilí o poznání. Slušný, čestný člověk bude tolerantní. Bude také kritický vůči sobě samému a svým názorům. Vzpomínám Augustína, in necessariis unitas, in dubiis libertas, in omnibus caritas. Pravda, i tento Augustin schvaloval hrdelní trestání kacířů. A přece, jak víte, se věřící i nevěřící dívají na toleranci s nedůvěrou. Nejsi studený ani horký, jí brž vlažný, i vyvrhnutě z úst svých. Ano, avšak tolerance není vlažná ani pohodlná, není kolísavá a neurčitá. I v toleranci musí být statečnost a důslednost. Tolerance není lhostejností, není. Mravním a náboženským kašičkováním a nedostatkem přesvědčení, vždycky jsem vytýkal dnešnímu liberalismu jeho indiferenci ve věcech náboženských a mravních. Kde je živý zájem a účast, nemůže být místa pro indiferenci. Neuznávám laissez-faire. To není žádná součinnost. Liberalismem se teď rozumí obyčejně jen program politický a hospodářský, ale to nestačí. Liberalism vznikl jako svobodné myšlení, v prvé řadě proti teologiím a církvím, ve druhé proti nesvobodě politické. Ale svoboda není prázdný rám, do kterého by si každý vložil, co chce. Pravá svoboda dělá místo pro lepší poznání, lepší organizaci a rozumnější jednání. Tolerance je ctnost moderní, je pravá humanita. Jsme si vědomi, že od přírody jsme různě a rozmanitě nadáni, proto k duchovní a společenské jednotnosti spějeme ne diktátem a násilím, nejbrž uznáním rozmanitých darů lidské přirozenosti a jejich harmonizací. K jednotě dnes i v budoucnosti můžeme dospět jen harmonií, součiněním a tudíž tolerancí. Mám po ruce pěkný citát z Goethe. Die verschiedenen Denkweisen sind in der Verschiedenheit der Menschen gegründet, und eben deshalb ist eine durchgehende gleichförmige Überzeugung unmöglich. Wenn man nun weiß, auf welcher Seite man steht, so hat man schon genug getan. Man ist alsdann ruhig gegen sich und billig gegen Andre Goethe an Reinhardt Teologové často v zájmu při náboženství žalují na rozum a na moderní skepsy. Neprávem. Vždyť sama teologie je to jen proto, aby dokazovala náboženské učení pro rozum a co konec konců rozhoduje o hodnotě těch různých církví a dogmat v jejich ustavičném sporu? Zase jen rozum. A co se týče skepse, skepse není bezbožnost. Skutečným nepřítelem náboženství, pravým bezbožstvím a odpadnutím od Boha je indiference, lhostejnost a cynism. Indeferentism a cynism jsou hrob náboženství a duchovního života vůbec, jsou duchovní smrt. Mnohý skeptik, a i ateista, má víc náboženství než takový nábožensky vyčichlý církevník. Ježíš po celý život stál proti matrikovým církevníkům. Pánům Jeruzalemského templu připadal jako neznaboch. Tož pravda, někdy jsou lidé siti toho sporu a srdce je táhne i k vědě, i k víře, nechtěli by ztratit to ani to. Tož se hledá kompromis, dělají se koncese. Sleduju ty pokusy, ale nevidím v nich pravé cesty. V nejnovější filozofii se šíří jistý iracionalism, nechává se rozhodovat vůle nebo cit nebo instinkt, ozývá se volání po mýtu, jako by mýtus byl náboženstvím. To je veliký omyl, ani mýtus, ani teologie, ani věda, ani filozofie nejsou náboženstvím. Náboženství se může pojímat mýticky a teologicky, může se pojímat vědecky a filozoficky, ale to i ono je jen teorií náboženství, kdežto náboženství je právě Náboženstvím, životem v Bohu a s Bohem. A volat pomítu, jako by nebylo dost moderních mýtů a mytologů. Kant se svým apriorismem ocitá se v mýtu a nakonec připouští subtilnější antropomorfismus. Schelling, Fichte, Hegel jsou mýtotvorci. Níče tvoří mýtus od nadčlověku, kom to se stává filozofickým fetišistou, Darwin, Hegel a Monisté vyjazí v mýtu až nad hlavu. Nemáme proč se vracet k mýtu. Úkol je pořád myslit kriticky a žít zbožně stát a církev. Myslím, že kdyby církve byly ve sporu jenom s filozofií a vědou, byl by to konflikt víceméně katedrový. Chci říct si, ne tak dějiný a hromadný, jak skutečně je. Jde tu přece o konflikt společenského řádu církevního a světského. Máte pravdu. Tedy historicky. Církev vznikla v římském státě. Stát byl ve starověku jedinou všeobsáhlou organizací společnosti a proto byl tak mocný. Připomeňte si, že římští císařové, tak jako orientální despotové a snad i pod vlivem Orientu, byli deifikováni římský principát a cezarism byl už přímou teokracií. Augustus prováděl náboženskou reformu a pro následování křesťanů vznikalo z názorů teokratických. Středověká církev zvítězila nad impériem filozoficky a organizačně vznikla teokracie dokonalejší, totiž náboženštější. Vývoj nové doby od reformace a renesance, vývoj kulturní a společenský jsem už charakterizoval jako pozvolné od vňování. S ním šla ruku v ruce kulturní diferenciace. Středověká církev zabrala a vedla náboženství, názory, vědění a myšlení, učinila si služebným umění, monopolizovala pro sebe charitu, sociální péči, špitály a všecku výchovu, svolovala k manželství, zasahovala do mezinárodních vztahů a řídila civilizování kolonií. Žil v ní duch univerzalismu a světovosti římského impéria. A teď si vente, jak se jedno po druhém odštěpuje od toho církevního veleorganismu, vydělují se nové církve a zařizují se pro sebe. Vědy, filozofie, umění si dobývají nezávislosti na církvi, Státy v středověké teokracii podřízené církvy zmocňují se vedení společnosti ve všech oborech. Stát přejímá školství, výchovu, péči humanitní, sociální zákonodárství. To všechno je faktická, třeba tichá, odlukat státu od církve, která ani nečekala na odluku formální. Ten středověký katolicism se svou univerzálností a mezinárodností byl dobrý a nutný. Zachránil v přílivu barbarů řeckou a římskou civilizaci. Ne nadarmo, církev podržela jazyky římského impéria a dal základ celé té evropské vzdělanosti od gruntu mezinárodní, nadnárodní, světové. Všimněte si, že kultury orientální zůstaly kulturami hlavně národními. Církev dala evropským plemenům a národům tu světovost, to poslání jít do celého světa a učit všechny národy. Ten staletý proces odcírkevnění, zesvětštění, kulturního diferencování je a bude dál dějině nutný. Nedá se zvrátit ani zastavit. Církev a náboženství si tu musí najít své patřičné místo a uvědomit si svůj nový úkol. Řekl jsem už: moc státu nerostla jen od církevněním, nejbrž i aliancí s církvemi. Od církevnění je dlouho trvající posud nedokončený proces. Dynastie katolické provedly protireformaci, dynastie protestantské reformaci, v tom byl základ státního absolutismu. Ale proti němu vznikly a vznikají revoluce politické, jako vyvstaly proti absolutismu církevnímu revoluce reformační. Z krize církevní zešla Krize státní a politická, a i ta pokračuje dál. Tohoto kulturního procesu církve dost nechápou a nedovedou se s ním smířit. Usilují o svou ztracenou moc. Kdyby se vžili do změněných poměrů, našli by pro sebe jinou a vyšší funkci funkci čistě duchovní a v pravdě náboženskou. Čím víc se řád světa posvětšťuje, tím víc by se mohli a měli církve věnovat náboženství čistému a neposkvrněnému náboženství Ježíšovu. Svět opravdu pokřesťanštit ne mocí, ale láskou. Kulturní proces. Taková hromadná věkovitá dějstva se odehrávají konec konců v duši jednotlivců. Pozoruji po celý život, jak se konflikt teologie a filozofie, řádu duchovního a světského, osudově projevuje. V rozháranosti, v rozpolcenosti a v polovičatosti naší doby a dnešních charakterů. Ten problém jsem si položil už v sebevraždě, ale vracím se k němu znova a znova posledně ve světové revoluci. Vždycky jsem myslel a psal ne proto, abych měl svůj filozofický systém, ale protože mě k tomu hnala, že mě hnětla ta krize doby. To se rozumí, pane, že jsem ji prožíval v sobě, za sebe i za jiné. Mluvíte o krizi církví. Není dnes i náboženství v krizi? Ne do té míry. Nehledíc k tomu, že krize není koncem a zánikem, nejbrž právě krizí, jistě není konec náboženství. To, co mnozí považují za definitivní odnáboženštění, je někdy touha po náboženství jiném, živém, čistém a dokonalejším. Ale je pravda, že také vzniká vědecká ochlokracie inteligentských mandarínů, řekl bych founů, vědy i polovědy. A každá ochlokracie, pane, je jen do času. Vidíte přece, že teď se pro náboženství exponují filozofové a vědcové snad účinněji než teologové. Nic divného. Věda a filozofie si musí být vědoma, že náboženství nahradit nemůže. Náboženská krize. Prakticky krize křesťanských církví. Hlavní sporný problém mezi teologií a vědou je zjevení. Je-li totiž náboženství založeno, na zjevení, či je-li možné náboženství přirozené. Docela břitce formulováno běží o božství Ježíšovo. Ortodoxie tvrdí, že křesťanství bylo založeno Ježíšem Bohem, učení jeho, že je zjevením božím, církev, že je institucí boží. Odtud vyplývají další důsledky v učení i v praxi. Naproti tomu náboženství přirozené tvrdí, že Ježíš byl člověkem jako každý jiný, a vidí právě v tom vyšší sankci křesťanství, že totiž člověk sám bez zázraku ze své přirozenosti se povznesl tak vysoko. Náboženství se tím stává přirozeným nadáním člověka, jako věda, umění a podobné, a může v nás naším vlastním úsilím být zdokonalováno jako ty druhé dary lidské přirozenosti. Náš život nabývá zvláštní hodnoty, může-li člověk sám ze sebe být. Tak dokonalým, jak to Ježíš žádal a jako člověk dovedl. Opakuju, nejsem teolog, nejsem učitel náboženství, jsem jenom člověk nábožensky věřící. Jít za Ježíšem, to je mi všechno. Jste pro náboženskou výchovu dětí? Ovšem, že. To přece vyplývá z hodnoty náboženství. Ale pro náboženskou výchovu nestačí vyučování katechismu ve školách. Škola je dnes školou vědeckou, to je založenou na poznatcích věd. Jestliže se v ní vyučuje katechismu ortodoxnímu, nutně se dostavuje teologická a náboženská krize už v dětství a mládí. O tom netřeba ani mluvit, že vyučování náboženství není náboženskou výchovou. Boj o školu je těžký problém naší přechodní doby. Indiskrétní otázka. Plédujete pro náboženství jen jako filozof, či taky jako politik? Odpovím jednou zkušeností. Když se v kostelích duchovní začali modlit za republiku a prezidenta, upozorňoval švehla, jak veliká je to věc politicky. Měl pravdu. Musíme umět ocenit, když se organizace tak veliká a stará smyřuje s naším světským a demokratickým řádem. Můj poměr k náboženství se tím nezměnil. Hájil jsem náboženství od jak živa, měl jsem je od dětství. Neopustilo mě ani tehdy, když jsem byl vykřičen za nezna Boha. Svou filozofii náboženství jsem vám už pověděl a řekl jsem vám také, že jsem od nátory člověk politický. Problémy náboženské musí prakticky řešit lidé svým nadáním náboženští, náboženství geniové a vůdcové. Prožíváme dobu přechodní. Chybějí nám učitelé víry, lásky i naděje. Jako teista však věřím v budoucnost náboženství.